Ahoj, u mikrofonu Horvy a další video z České ligy. Minule jsme se věnovali těm nejhorším přestupům v České lize. Dneska budeme o něco pozitivnější a podíváme se naopak na ty nejpodařenější transfery. Opět nás čeká žebříček hráčů, kteří zaujali fanoušky nejen svými výkony, ale někteří i přestupovými částkami, za které odcházeli na zkušenou do zahraničí. Tak jdeme na to! Jak jsme říkali už minule, přestupy jsou velmi obtížný job. Jestli se hráč v novém klubu prosadí, záleží na mnoha faktorech. Na pozici, na které bude hrát, na prostředí v klubu, změnách trenérů a tak dále a tak dále. Významným faktorem je i přestupová částka, za kterou hráč do klubu přestoupí, protože se od ní odvozuje tlak vyvíjený na hráče a zároveň i očekávání, jak se daný hráč prosadí. Tento žebříček hráčů jsem vybral podle různých kritérií, a to jak se hráči v rámci České ligy prosazovali, jaký české kluby dokázali zpeněžit a jakým způsobem dokázali případně prokázat své kvality v zahraničí. Někteří z hráčů, které bych teoreticky mohl do výběru zařadit, toho ještě příliš odehrát nestihli, tudíž je možné, že zde některý z vašich favoritů bude chybět. Začínáme u velmi starého přestupu, od kterého uplynula doba 10 let. Mluvíme o Pavlu Horvátovi, který v roce 2008 přestoupil ze Sparty do Viktorie Plzeň. Do Sparty tehdy přišel Patrik Berger a Pavlu Horvátovi bylo sděleno, že již nebude na hřišti dostávat tolik prostoru. Jelikož měl předtím problémy se spartianským kotlem, byl jeho odchod do Plzně jasnou volbou. A právě příchod Pavla Horváta předznamenal počátek plzeňských úspěchů. V roce 2011 to byl pro Viktorku první titul, následovala Liga mistrů a boje v evropské lize. Dlouhou dobu to byl právě Pavel Horvát, na kom stála hra Plzně. Jelikož na tom nebyl rychlostně ani fyzicky zrovna nejlépe, měl kolem sebe vždycky poctivé a běhavé hráče, kteří tohle manko dokázali smazat a záloha Plzně fungovala jako skvěle namazaný stroj. Pavel Horvát si v Plzně připsal spoustu gólů, asistencí a zcela jistě patří historicky mezi největší osobnosti ligy. Dalším hráčem, který se okolnostmi přestupu naprosto vymyká těm ostatním zde uvedeným, je spartianský záložník Niko Stanču. Ten přestoupil na začátku roku za rekordní částku a musím říct, že se jeho příchod Spartě náramně povedl. Perfektně tvoří hru, střílí důležité góly. Každého navíc zaujme jedna věc, a to jeho schopnost proměňovat přímé kopy. Téměř vždycky, když si postaví míč z pohledu brankáře vlevo několik metrů od pokutového území, tak je z toho buď gól, nebo nastřelená branková konstrukce. Nebál bych se konstatovat, že co se týče zahrávání přímých kopů, je jeden z nejlepších na světě. V mezihře byl hlavně minulé jaro často nevýrazný, přes léto ale nabral kondici, která mu chyběla. A nyní je zápas od zápasu ještě lepší. Sadím se, že ho Sparta dlouho neudrží a zanedlouho přestoupí za tučnou sumu do kvalitní evropské soutěže. Každopádně, pro Českou ligu je velkou ozdobou a snad ještě nějaký čas bude. Dalším povedeným přestupem je příchod Jiřího Pavlenky z Baníku Ostrava, a to do Slávie. Psal se tehdy rok 2016 a již tehdy byl členem reprezentačního Ačka. Ve Slávii se stal brankářskou oporou a nebylo překvapením, že si ho vyhlédl bundesligový Werder Brémy, kam o rok a půl později přestoupil za 3 miliony euro. A dařilo se mu náramně. Několikrát se objevil v sestavě kola a pravidelně se mu dostávají jenom slova chvály. V reprezentaci to má však poměrně těžké, neboť má konkurenci v podobě Tomáše Koupka a Tomáše Vaclíka. Pokud však bude ve svých výkonech v Bundeslize nadále pokračovat, třeba se dočkáme dalšího velkého přestupu, a to ještě o stupínek výš, ať už v rámci Bundesligy nebo do jiné ligy, třeba anglické nebo španělské. Opět se přesuneme několik let nazpět a nechme vzpomenout na Mikela Tavarese, středního záložníka, který do Slávie přišel jako volný hráč z francouzského Tour. Pro Slávii se stal okamžitě naprosto klíčovým hráčem a byl jeden z těch, kteří dotáhli přes Žilinu a Ajax do milionářské ligy mistrů. Postupně se utvořila osa Krejčík Tavares Necit, která Slávii táhla v ligových zápasech. Na začátku roku 2009 však Slávii všichni tři najednou opustili
A přestože Slávie tehdy nakonec získala titul, již tehdy začala pomalu tato červeno-bílá kometa padat dolů a čekalo ji několik krušných let, ze kterých se vyhrabala až teprve nedávno. Tavarese měl později nahradit Hocine Raget, který však nikdy výkonu svého předchůdce nedosáhl. Mimochodem, Tavares se ještě jednou později v České lize objevil, a to v roce 2014 v Mladé Boleslavi, ze které o několik měsíců později odešel do australského Sydney. Nyní uvedu neobvykle dvě jména zároveň, protože jejich přestupy mají hodně společného. Josef Hušbauer a Simon Daly. Oba působili ve Spartě, kde se však stali nepotřebnými a proto byli odejiti k největšímu rivalovi. Ve Slávii se však stali oporami a na Spartě si možná lámou hlavu, jak mohli oba hráči do Slávie tak lacino pustit. Daly v A týmu Sparty vůbec nedostal šanci a po sérii hostováních se ho Sparta zbavila. Josef Hušbauer se do Sparty vrátil z hostování v Itálii, kde téměř nehrál a jeho nerozehnanost byla znát. Nedostával tedy na hřišti tolik prostoru, proto zvolil přestup do Slávie. V posledních dvou derby to byly právě Daly s Hušbauerem, kteří proti Spartě skórovali a Sparta si může drbat hlavu, že tyhle hráče pustila právě do červenobílých Vršovic. Dalším povedeným přestupem byl příchod Antonína Baráka do Slávie, která ho vykoupila z Příbramy. Díky svým povedeným výkonům si tohoto šikovného záložníka vyhlédlo Udine a Barák se rázem stěhoval do Itálie za 3 miliony euro, kde společně působil s Jakubem Jangtem ještě předtím, než tenhle další český player přestoupil do Sampdorie. Navzdory tomu, že Antonín Barák měří 190 cm, má velmi šikovnou levačku a stal se již stabilní součástí české reprezentace. Může to být právě Barák s Jangtem a Šikem, teď taková italská brigáda, která bude základní osou našeho reprezentačního výběru a pokud je doplní další talentovaní čeští hráči, třeba se zase nějakých úspěchů na mezinárodním reprezentačním poli dočkáme. Dále tu máme slovenského bombardéra Juraje Kucku. V roce 2009 přestoupil do Sparty ze slovenského Ružomberoku a málo kdo tehdy tušil, jaký talent se v něm ukrývá. Juraje Kucku zdobila tvrdá rána ze střední vzdálenosti. Horší to bylo se zahráváním přímých kopů, které často skončily buď na zdi, nebo na parkovišti protilehlého obchodního centra. Ve středu pole navzdory své ofenzivní povaze navíc odvedl spoustu černé práce a nebal se hrát velmi tvrdě, nikoli však zákeřně, a své góly slavil akrobatickými salty. V roce 2011 odešel do italského Janova, odkud v roce 2015 zamířil do slavného AC Milan. Nyní působí v tureckém Trabzonsporu a třeba se jako spoustu hráčů z Česka a Slovenska do České ligy ještě na závěr své kariéry vrátí. Co se týče výdělku z přestupu, tak se neskutečný majstrštyk povedl pražské Spartě. Brankář Martin Dubravka byl jedním z těch, který Spartě ještě za Žilinu v roce 2010 překazil sen o lize mistrů. Přes dánskou ligu se dostal do Liberce, odkud se zadarmo jako volný hráč dostal do Sparty. Tam se mu začátek příliš nepovedl a po dvou chybách v zápasech s Červenou zvezdou a Bohemkou ho v brance nahradil Tomáš Koubek. Ten později přestoupil do francouzského Rennes a Martin Dubravka se tak do branky mohl vrátit a už do ní nikoho nepustil. Od té doby působil naprosto sebejistě a jako nadstavbu přidal fantastickou hru nohama, což u spousty brankářů není ani dneska samozřejmost. Již po půl roce ho zlanařil Newcastle na půlroční hostování s opcí a po dalším půl roce opci uplatnil. Sparta tak během jediného roku získala kolem 6 milionů euro, tedy asi 150 milionů korun. Pokud ve Spartě alespoň něco funguje, je to brankářská politika, protože Dubravku okamžitě nahradil skvělý Florin Nica, který podává výborné výkony a lze očekávat, že navzdory jeho vyššímu věku se může časem posunout do ještě kvalitnější soutěže. Možná i proto Sparta koupila s předstihem dalšího kvalitního gólmana, a to Milana Heču ze Slovácka. Ještě u Sparty chvíli zůstaneme, protože na řadu přichází Bořek Dočkal. Tenhle slavistický odchovanec se přes Liberec dostal do norského Rosenborgu, kde byl jeden čas jedním z nejlepších hráčů, poté ovšem ztratil důvěru trenéra a možná i proto zamířil do Sparty za asi 15 milionů korun. Bořek Dočkal je takový typ hráče, který často není na hřišti ani vidět, kazí jednoduché přihrávky, vypadá, že ani moc neběhá, ale pak střelí z ničeho nic gól nebo si připíše důležitou asistenci.
Několik let byl pro Spartu naprosto klíčovým hráčem, až nakonec odešel do Číny za 234 milionů korun. Dnes působí v americké lize ve Philadelphia v rámci hostování a nevede se mu vůbec špatně. Na konci prosince mu však hostování skončí a uvidíme, kam jeho cesta povede dál. Další hráč působil na začátku své kariéry na stáži v Liverpoolu, kde však neuspěl a přímo z pobřeží slonoviny odešel do pražské Sparty. A tam se, přestože ze začátku neuměl pořádně kopnout do balónu, vypracoval ve fantastického útočníka, který byl u fotbalových fanoušků velmi oblíbený. Bonnie Wilfried byl velmi silný chlapík, výborný v osobních soubojích, měl extrémně vysoký výskok a dokázal sklepnout téměř každý balón. Se střelbou a zakončováním to měl zpočátku opravdu těžké. Ve Spartě s ním však trpělivě pracovali a veškerá píle se vyplatila. Později vytvořil zabijáckou útočnou dvojici s Leonardem Kveukem a stali se postrachem každé ligové obrany. V roce 2011 přestoupil do nizozemského Arnhemu za částku převyšující 100 milionů korun. Vyzkoušel si angažmá v Manchesteru City a dnes působí ve Swansea, kde je ovšem bohužel dlouhodobě zraněný. Před svým odchodem ze Sparty zmínil, že by se do ní ještě jednou rád vrátil, tak uvidíme, jestli se jeho slova naplní. Nakonec se podíváme na hráče, který z Teplic hostoval v Ústí nad Labem, aby o 2,5 roku později přestoupil do Bundesligy. Ano, je to bosenský kanonýr Edin Džeko. Je opravdu téměř až neuvěřitelné, za jak krátkou dobu se z útočníka v českém fotbalovém rybníčku stal jeden z top světových útočníků. Klub jako Teplice na Džekovi parádně vydělal. Ze Sarajeva ho Teplice vykoupili za 2,5 milionu korun a do německého Wolfsburgu ho střelili za 112 milionů. Edin Džeko se pak objevil v Manchesteru City a dnes působí v AS Řím společně s Patrikem Šikem. Určitě se jedná o jednoho z největších a nejúspěšnějších zahraničních hráčů, kteří u nás v české lize působili. Tak tohle bylo tedy mých 12 nejlepších přestupů v české lize. Úmyslně jsem do výběru nezařadil hráče, kteří do klubu přestoupili v mladém věku a klub je v podstatě vychoval sám. Pokud si myslíte, že by některý hráč neměl v tomhle výběru chybět, rozhodně ho napište do komentářů. A nezapomeňte lajkovat, sdílet video na Facebooku a kliknout na odběr, ať už vám žádné fotbalové video neuteče. Čau!